Určitě to bude zajímavý souboj, protože tam je to hodně našlapáno z rozplaveb na těch prvních třech pozicích, ale pojďme na to postupně. Na dráze 0, Filip Chrápavý, Kometa Brno. Na dráze 1, Václav Čermák, Ústecká akademie plaveckých sportů. Na dráze 2 bude startovat Sebastian Luňák, USK Praha. Na trojce uvidíme Tomáše Havránka z Bohemians Praha, který se kvalifikoval časem 1:58.82. Na čtyřce bude startovat Pavel Janeček z Delfínu Náchod, 1:58.26, jeho kvalifikační čas. A na pětce bude Petr Novák z Bohemians Praha, další čas pod 1:59, kvalifikační 1:58.74. Na šestce bude startovat Adam Hlobeň, to je Znojmo. Na dráze 7 uvidíme Jakuba Lahodu z Bohemians Praha. Na osmičce bude startovat domácí závodník Ondřej Gemov ze Slávie VŠ Plzeň a na devítce z Ústecké akademie plaveckých sportů Filip Zonenberg. Je připraveno 10 finalistů pro závod 200 metrů motýlek, po něm budeme vyhlašovat stovku polohovou, takže buďte připraveni, polohovkáři, dorostenci, dorostenky, muži, ženy, buďte připraveni na to vyhlášení. Děkuji. Na 50. Ondřej Gemov 25.79, stále i na stovce a teď záleží, jak si Ondra rozložil síly. 55.03, Petr Novák 55.81, Sebastian Luňák 56.25, Pavel Janeček 56.38, Tomáš Havránek 56.52. Teď se to bude lámat, teď se to bude lámat, teď ta třetí padesátka je hodně těžká, udržet délku záběru, udržet rytmus. Pořád je tam Ondřej Gemov na dráze 8 za 1:25.30, Petr Novák 1:26.56, Pavel Janeček 1:26.69, Tomáš Havránek 1:27.20. A teď poslední nádržka, poslední 25 metrů, Ondřej Gemov, Slávie Plzeň, drží svůj náskok a Ondřej Gemov si plave pro vítězství v tomto finále 200 metrů motýlek, 1:55.75, parádní výkon, stylem start-cíl.
Ondřej Gemov, Slávě Plzeň, 1,55-75. Petr Novák, Bohemians, 1,57-17. A Pavel Janeček nakonec 1,57-49. Vrchní rozhodčí mi dává informaci, že jsou časy platné, tedy oficiální, takže bronz Pavel Janeček, stříbro Petr Novák a Ondřej Gemov, Slávě Plzeň, 1,55-75, mistrovský titul. Paráda. A my máme nachystáno další vyhlášení výsledků. Vyhlásíme nejlepší dorostenky, dorostence, ženy a muže v disciplíně 100 metrů polohový závod. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil vítězky v kategorii mladších dorostenek na 100 metrů polohový závod. Po zbytek večera bude ceny a medaile vítězkám a vítězům předávat pan Lukáš Luhový, jednak šéf, trenér a místopředseda pořádajícího plaveckého klubu a také čerstvý tatínek dcerky Viktorky. Přivítejte ho prosím na pódium před stupni vítězů. Na třetím místě v kategorii mladších dorostenek doplavala Zuzana Volovecká, klub plaveckých sportů Ostrava v čase 1 minuta, 5 vteřin a 6 setin. Zuzku Voloveckou připravuje pan Libor Kohut. Pro stříbrnou medaili a druhé místo si doplavala Veronika Tondrová, Slávia Plzeň v čase 30 vteřin a žádná setina. Trenérem Veroniky je právě zmíněný Lukáš Luhový. Pro titul mistrně České republiky, pro zlatou medaili a první místo si doplavala Magdalena Osadníková, klub plaveckých sportů Ostrava. V čase 1 minuta, 4 vteřiny a 29 setin. Vítězkám samozřejmě patří velká gratulace a váš potlesk a my se posuneme do kategorie starších dorostenek. Na třetím místě doplavala a bronzovou medaili získala Kateřina Burianová, sportklub Plavecký areál Pardubice. Dosáhla času 1 minuta 5 vteřin a 69 setin. Trenérem je pan Martin Kratochvíl. Na druhém místě doplavala Kristýna Štemberová ze Slávie Plzeň v čase 1 minuta 5 vteřin a 61 setina. Trenérem Kristýny Štemberové je Lukáš Luhový. Novou mistrní České republiky na této trati v kategorii starších dorostenek se stala Adéla Vavřinová, sportklub Plavecký areál Pardubice v čase 1 minuta 1 vteřina a 90 setin. Trenérem Adély Vavřinové je pan Tomáš Neterda. V kategorii Open doplavala na třetím místě Dominika Geržová, klub plaveckých sportů Ostrava. Čase 1 minuta, 4 vteřiny a 10 setin. Trenérem Dominiky Geržové je pan Brtník. Na druhém místě doplavala Kristýna Štemberová, Slávie Plzeň v čase 1 minuta, 3 vteřiny a 71 setina. Trenérem pan Lukáš Luhový.
novou mistrní České republiky v kategorii Open na trati 100 metrů polohový závod se stala Adéla Vavřinová, Sportklub Plavecký areál Pardubice. V čase 1 minuta, 9 vteřiny a 24 setiny. Trenérem Adély Vavřinové pan Tomáš Teterda. A to jsou tedy tři nejlepší ženy, Adéla Vavřinová, Kristina Štemberová a Dominika Gržová. V disciplíně 100 metrů, polohový závod. A teď vyhlásíme stejnou disciplínu kategorii mladších dorostenců. Tam obsadil třetí místo a získal bronzovou medaili Vojtěch Matula z jihlavského plaveckého klubu Axis, který zaplaval čas 58.77. Trenérem Vojtěcha Matuly je pan Polach. Druhé místo a stříbrná medaile patří Jakubu Burzovi ze Slavie Liberec, který zaplaval čas 57.59. Trenérská dvojice Jinochová Matek. A mistrovský titul v kategorii mladších dorostenců získává Vojtěch Netter z plaveckého klubu Litoměřice, který zaplaval čas 57.57. Trenérem Vojtěcha Netterha je pan Štěpán Šetek. Starších dorostenců. Tam získává bronzovou medaili Robert Borovanský ze Slavie Plzeň za výkon 57.95. Trenérem Roberta Borovanského je pan Lukáš Luhový. Druhé místo a stříbrná medaile putuje do Slavie Chomutov pro Jakuba Štemberka za čas 57.59. Trenéry jsou pánové Baumert a pan Jezbera. A mistrovský titul a zlatá medaile patří Jakubu Lahudovi z Bohemians Praha, který zaplaval čas 56.58. Jakub Lahoda je svěřencem trenérů pana Moravce a pana Bosínyho. To jsou nejlepší starší dorostenci a teď vám ještě představím nejlepší muže v této disciplíně. Tím třetím na bronzovém stupínku je Martin Zigmund z Meduzy Kladno, který zaplaval čas 55.70. Trenérem je pan Zigmund. Druhé místo a stříbrnou medaili získává Marek Osina z Komety Brno za čas 55.43. Trenérem je pan Jiří Vlček a paní Kate Moore. A mistrovský titul si na stovku polohovou vyplaval Tomáš Havránek z Bohemians z Praha časem 54.43. Trenérem Tomáše Havránka jsou pan Moravec a pan Bosíny. To bylo tedy vyhlášení stovky polhové, no a my jdeme na další závod, zajímavý závod, a tím je štafeta 4x50 volný způsob mix. Uvidíme dvě rozplavby. A tu první vám představí Ondra Kočovskýho.